Česká republika leží na rozvodí tří moří a pramení tu mnoho řek. Je tak přímo předurčena k využití vodní energie v malých vodních elektrárnách. Pojmem malé vodní elektrárny jsou označovány všechny vodní elektrárny s instalovaným výkonem do 10 MW. Mnohé z nich, které jsou na našem území v provozu, jsou téměř technickými památkami a důležitou připomínkou možností. Zcela jiná je malá vodní elektrárna v Okrouhlici. Byla postavena nedávno a je ukázkou současného technického pojetí a možností malých vodních elektráren. Od nepaměti stál v těchto místech na řece Sázavě v obci Okrouhlice mlýn. Jeho kolo bylo již před první světovou válkou nahrazeno turbínou. Ta však nejprve poháněla pouze mlecí zařízení. Co se týče elektrárny, tak budovala se postupně vlastně s tím, že se i okolí Okrouhlice, to znamená blízké obce i vzdálenější obce nakonec přitom elektrifikovaly. A ke konci tohoto období tady byly dvě turbíny. Mám pocit, že jedna byla 45 kW a druhá byla někde kolem 30. Byly to Francisky. Většinou běžela jedna, občas se pouštěla i ta druhá, když bylo víc vody. Elektrárna s původním technickým vybavením běžela až do roku 1965. V té době se zde na jedné z turbín stala havárie. Elektrárna byla odstavena, zařízení odvezeno a strojovna zalita betonem. Z odpadního kanálu, který v době provozu přiváděl do řeky turbínami okysličenou vodu, se stalo zanedbané mrtvé slepé rameno. Já jsem nebyl v situaci takový, ve který byli třeba majitelé jiných malých vodních elektráren, kteří s nějakým minimem prostředků opravili stávající odstavené zařízení a mohli vesele vyrábět. Tady jsme byli v jiné situaci, protože jenom to vyčištění toho kanálu, který bylo předpokladem, aby se dala elektrárna provozovat, stálo samo o sobě 240 tisíc. Takže my jsme stáli spíš před úvahou udělat elektrárnu sice na stávajícím místě, ale z gruntu novou. Původní dvě turbíny měly dohromady výkon asi 75 kW. To je dnes příliš málo na to, aby byla elektrárna rentabilní. Proto se začalo hledat nové technické řešení, aby za stejných přírodních podmínek bylo možné dosáhnout výkonu, který by byl ekonomicky únosný. Místo dvou Francisových turbín bylo proto navrženo užití jedné turbíny Kaplanovy. Ta je sice většinou ukládána vertikálně, ale v Okrouhlici byla umístěna šikmo. Kaplanova turbína byla navržena i proto, že lopatky oběžného kola lze nastavovat a tak optimalizovat výkon při různém průtoku vody. V zimě roku 1999 začala vlastní realizace stavby elektrárny. Předcházela jí však složitá cesta za dotacemi od České energetické agentury, za půjčkou ze Státního fondu životního prostředí a soukromou půjčkou. Pak vše, kromě obvodových zdí, bylo vykopáno a přestavěno. I samotná turbína byla vyrobena na zakázku přesně pro danou elektrárnu. Bylo nutné pracovat s velkou přesností, aby byl zachován spád a tím i maximální využitelná energie proudící vody. Voda je takovej dravej živel, nebo zrádnej živel. To jsme si teda tady taky užili při stavbě nebo při montáži teda toho soustrojí. Dva dny se instalovala turbína, ukotvovala, upevňovala a během následujících dvou dní prostě přišla tak velká voda, že než se stačila vlastně elektrárna zazdít, protože musela být otevřená kvůli tomu stěhování toho soustrojí, tak přišla velká voda a všechno to zatopila, že jako během dvou dní, jo. Takže to jsme samozřejmě viděli, co živel umí, že jo.
Již pátým rokem dodává elektrárna proud do rozvodné sítě. Pokud je dostatek vody, dosahuje turbína výkonu až 90 kW. I tak je však ekonomická návratnost vzhledem k výkupní ceně časově problémová. Provoz přitom není nákladný a je prakticky bezporuchový, protože celé zařízení je v principu velmi jednoduché. Výjimku tvoří pouze počítač, který kontroluje celý chod. Stojíme u hlavního rozvaděče malé vodní elektrárny Okrouhlice. Je to hlavní člen elektrárny, který zajišťuje řízení a hlídání veškerého chodu. Skládá se z ovládacího panelu, obsahuje řídící technologický počítač, který sám řídí celý chod elektrárny a při nějaké poruše vyhodnotí, dojde k vypnutí elektrárny a následně přes telefonní hlásič podá informaci, buď to na mobilní nebo na pevnou linku. Kromě množství různých údajů počítač například hlídá nastavení lopatek oběžného kola turbíny tak, aby její výkon byl vzhledem k průtoku vody maximální. Pomocí snímačů pak počítač sleduje i hladinu řeky. Kdyby klesla natolik, že by nedosáhla hrany jezu, sama se odstaví, aby koryto řeky pod jezem nevyschlo. Doufám si říct, že vybavením elektrickým, zabezpečením počítačovým a tak dále je to opravdu jedna z nejmodernějších elektráren malých v Čechách. K modernímu vybavení elektrárny patří i ovládání turbíny. Je řešeno hydraulicky. Pokynem přes počítač tak lze uzavřít lopatky rozvodného kola, přerušit proud vody a celé soustrojí zastavit. To je čas od času nutné, aby bylo možné udělat základní údržbu, jako je například kontrola řemene či odvzdušnění savky. Opětovné spuštění pak probíhá pouhým pokynem počítače. Životnost elektrárny se špatně měří. Nechci říct, že na věky, protože se tam musí měnit komponenty. Ale nikdy už, prostě zaprvé, ty věci se neopotřebovávají současně. Ty se prostě opotřebovávají různě dlouhou dobu. A za druhý, už nikdy to není taková ta základní, velká vstupní investice, jako když se člověk rozhodne, že postaví elektrárnu. Důležitým zařízením malých vodních elektráren je čistící stroj. V některých ročních obdobích sebou řeka přináší množství různého materiálu, jako jsou větve nebo listí. Ty jsou u vtoku zachycovány česlicemi, které se však velmi rychle zanášejí a přímo ovlivňují průtok vody a tím i výkon celé elektrárny. Proto se musí neustále hlídat a čistit. V loňském roce nás zkrušilo to sacramentské sucho, že jo, který vlastně je, nebo nevím, podle nějakých zpráv, jak se zdá, je nejméně 50 leté, možná i 100 leté. Elektrárna přestala vyrábět a přestože jak si ty náklady na provoz nejsou horentní, tak přeci jenom nějaký jsou, tak najednou jsme byli v situaci, kdy jsme neměli na provozní náklady. Že jo. Smysl malých vodních elektráren jako energetického zdroje je zřejmý. Významný je i jejich ekologický přínos. Problém však je, že poměrně velké investiční náklady a jejich umořování je závislé na nevypočitatelném přírodním živlu – na vodě.